Kdo pak mi to tady loupí brníček? To je ale ošklivá sestřička. Co pak to děláte, slečno sestřičko? Tady demolujete barák, jo? Když tě našlehnou po palici. Jo, to breaker. Na nějaká nádoba na chemikálie, jestli jsem to správně pochopil. Dá se to zpracovat jako sklo. Dá se z toho potom dělat ty... Sklenice, do kterých budu dávat vodu. Já bych to viděl, že dneska to asi stejně moc nestihneme, takže budeme potřebovat to trošku lootovat. Tady pobírat takovýhle ty kravinky, co budu potřebovat. Jsem se mohl aspoň ten grumpáč pitomej, ale tak nevadí. Jo, vidíte to, jak se tam vyrojili u toho baráku, to je prostě po každém respawnu. To stejný se vyroje i po každém přihlášení do hry, každý den a podobně. Jo, teď už mě vidí, jo, předtím v noci bych byl schopný se proplížit aspoň na tu cestu. Cípneš. Dělej. To tady další nejsou, tady jen pan Špekoun. Cípněte, pane Špekoune. Kam máš něco u sebe? Jsou chudý zombíci. Tyjo, ty jdeš nějak rychle. Uj. Kurva. Tak pardon, ten by mě sundal. Cipni. Cipni, pumpaři. Tak. Další sestřička. Tyjo, teď jsem se lehl, že už je u mě. Baterka. Ty, já se netrefím. Baterka trochu vody, to se vidí. To bude každopádně, to je důležitá. Sestro, ale to, že nemáte oblazy. Hru se s nima. Plát, skla a autobaterie, která se dá použít na... Takový podivný kov, no. Ten god. Z toho se pak dělají ty, no, z toho se potom dělají kulky. Kulky, broky a tak dále. Někdo? Není? Tak jdem rychle rabovat. Půjde, plesněme chluba nechci. Ale ještě ho tam nechám, že ho nebudu vyhazovat. Teď se nebudeme zdržovat, protože teď je to trošku narychlo potřebujeme. Co to je? Mouka z kukuřice. Jo. Budeme si moc udělat chleba. A ten teda moc nezasítí. To až potom to pečin, ta zvěřina dušená, nebo co to bylo. To už jo, to je dobrá. Dělej. Trvá to něco díl? Jo, vlastně, trvá to o 30... co to je, o 30 milisekund trvá díl otevírání v podřepu, vlastně, když jsem skrytej. Mě zajímalo, jaký se bude nějaký velký rozdíl, třeba budu otevírat nějaký trezor, kde jsou zbraně. Že ten trvá třeba 40 vteřin. To je hrůza. Dělej. Pojď, jedu. Samozřejmě v podřepu máte větší přehled, jak se rozlihá zvuk a všechno. Jo, až tady teď poběžím, tak za mnou se táhne zvuková stopa. Tak, nejsem si jistý, možná jsem slyšel, že za mnou někdo jde, tak si uděláme si aspoň oblazy. Aby se chleba schnila, kytku si vezmu domů, tak. Další voda. Jestli tu nikdo není. Postele, tyjo, ale mě nepotřebuju postel, mě stačí jedna. Kdybych ji vzal, tady bych ji položil, tak se mi nastaví spamovací bod tady, v tomhle baráku. Což teď nepotřebuju, že jo. Ale postupem času si určitě udělám na mapě nějaký základničky, když budeme třeba někde cestovat, kde jsme nemuseli vždycky běžet přes tou mapu nebo někde chcípnout zbytečně. Takže nějaký bezpečný stanoviště. Což můžu doporučit třeba střechy benzínek, jsou bombastický. Ale je to taková nuda. Tak, a teď si 40 vteřin počkáme.
si budeme povídat o tom. Pardon. Já doufám, že se mi to zdálo, ale slyšel jsem, že dole někdo mlátil. Jestli se mi to nezdálo a za chvilku bude na schodech, tak... Papa, krutý světe. Papa, věcičky. Ještě kdyby se někde zabugovali, to by mě naštalo, když už bych musel chcípnout. Tak, se u toho ještě napiju, aspoň. Doufám, že tam budou nějaký pěkný zbraně, třeba raketomet. Tak už. tak už. Teda, super. Upilovaná vrkovnice, ta se hodí. Jenom 9 patron, nic moc. 9 patron do devítky, devítka, klasická brokovnice, upilovaná brokovnice a upilovaná brokovnice. Nechci být korulant, ale myslím si, že mi stačí jedna brokovnice. Takže, tohle uděláme kovošrot. Děkuji. Z tebe taky. A nechat si dlouhou nebo upilovanou? Asi dlouhou si nechám. Upilovaná má sice větší rozptyl, ale... To je jenom třeba na ty čokly nebo prostě na něco, když máte kolem sebe těch příšerek už hodně. Jinak to asi nemá co. Tak, nechám si jeden náhradník, tam do druhý zničím. Tohle taky zničím. Prášky si šlehnu, to budu potřebovat. Jo, minimálně dvě plechovky. Mhm. No, zbytek tu asi můžu to rozbít, nemáte třeba nějaký jiný využití. Co se koukám do inventáře, tak je furt stejný. Teda do inventáře, v inventáře tady na tyhle ty recepty. Jo, že když bych to teďko zahodil, tak si myslím, že se tam nic nezměnilo. Že to zatím není jinak použitelný předmět, než ho prostě vysmahnout. Vysmahnout v něčem, jako než ho vysmahnout v peci. Než ho vysmahnout v peci jako sklo, tak, hotovo. Už jsem to řekl. Šlehneme si prášky, to jsem tu nechal. Nenechal, ale ono to nic není. Židličky samozřejmě můžu taky rozbít, ale dostanu z nich jenom dřevěnou... Zdar kámo, dřevěnou desku. A partyček, takže... To nepotřebuju. Bereme pár kamínků, ty budu taky ještě dneska potřebovat. Co? Slyšíte ho, to zomíká, jak to někde je? Možná vešel zrovna dovnitř, teď se někde dostává ven. A to je jedno, já na něj prdím, protože bych rád ještě stihnul dneska prohledat dva baráky. Ještě další dva. A pak už začal pomaličku pracovat na tom opevnění. Teda, prostě na těch zdech. Jinak asi dlouho nepřežijem. Tak to se nám doplnilo, to je fajn. Už se nemusím plížit. Potřebuju, rozhodně sakra, potřebuju... ...další šípy. Poslední dva. Kamínky. Kamínky. Co bude kamínek, hodný kluk. Seber kamínek. Díky. A ten šel potom Jelenovi, tak už jde po mně. Seber kamínek. Tak hodnej. Jo, kdybych měl krumpáč a... Tyjo, tam jsou se další. Rozbíjel tady ty parchanty, tady ty šutry, tak z těch jsou taky nějaký kameny. Takže je to možná samozřejmě... Je to rozhodně lepší způsob, než tady pobíhat po lese a sbírat malinký kamínky. Ale jakož u sebe ještě nic nemám, a nerad bych cípnul s krumpáčem, s tím, že by mi ho třeba zničili, že ještě nemám tolik ingotů, prostě tolik železa, abych si to mohl dovolit. No, abych si mohl dovolit cípnout s takhle důležitou věcí. Haló? Je tu někdo? Uj, tam nechci. Doufám, že se tam rochní, jo, jelene. Jelenovi pivonili. Tak. Jsme stihli všechno včera prohledat, protože jo. Tady už si teda nejsem jistý. Tohle taky. Jo, tak to jsme zvolali dobře. Tak jdeme dál. Tak to jo, to jsme toho zvládli víc, než jsem si myslel.
Jo, tamhle jelen kaká. Už do kakao. Tak, a my půjdeme prohlídnout tam ten barák na kopci. Já si mezi tím... No, vidím tě, hezky tam smrdíš. Já si udělám mezi tím ty šípy. Máš dalšího kámoše někde? Smraďoků malej. Jo, tam jde, musí skrýmat. Tenhle je docela blbej, jako jo, na ten bojovat s ním prostě na blízko. Není to dobrý nápad. Tomuhle jo, tomuhle třeba umete. Ale ten ležící musíte k němu blíž. A on může samozřejmě matat po nohou. A než se jako dá takhle. Logicky bych to pochopil, že si ho třeba hezky oběhnu a prdnu mu to do palice ze zadu. Bohužel, on se hnedka otočí. Tak. Máme nějaký užitečný věci. Zase si to ještě bučím, paní, než vás zabiju. Držte tam, tak už můžu. Dobře ti tak. Vypadalo, že ještě tančí v rytmu diska, nebo nevím. Tak jo, tenhle barák ještě bych rád prohledal. S tím, že by se tu každou chvilku... Už tam mám to, děkuji. Že by se tu měli každou chvilku respawnout zase zombíci. Ale zatím tu nic nevidím. A byl bych docela nerad, kdyby se mi nějaký kill tam musel. Kdyby se mi velký obludy respli přímo pod přednosem, třeba tamhle ten analýzor. Má samozřejmě mnohem větší damage, než třeba tady slečna sestřička. Plak. Nic. Kluci, s vámi bojovat nebudu, a zastřelím, pokud vám to teda nevadí. Ještě jeden nevím, co nevím. To se mi taky nelíbí. A ty se mi... A sakra, ty se mi líbíš. Ne, samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že ne, ale začínáš mě trošku štovat, kamaráde, protože tě nemůžu drefit, tak jo. Bych nerad střípnul takhle brzo. Střípnu, tak. A koukám, že mám sekerku už docela poškozenou. Ale naštěstí to je nejjednodušší nástroj na výrobu. Že to je pohoda. To mě vůbec... Co? Airdrop? Počkej, kam? Počkej, tě musím zabít. No, myslím si, že se asi vydáme pro to. Pak se vydáme zpátky k bráku. Čau, jelení. Jsem podíval na oku. To vypadá na dobrý místo, kam to spadne. Jo, to jsem si myslel, že tam letí další. No tam jenom špinavý monitor, který je dobrý. Čili někdy z dálky vidíte jenom samotný černý flek, jakož to tu bednu, ale nevidíte ten padák. To je občas horší, se tam trošku orientoval. Já doufám, že v tom airdropu bude něco zajímavý, třeba nějaký recepty a podobně. To by se hodně hodilo. Vyhodil jenom jednu bednu. Většinou vyhazují dvě. Většinou, neříkám, že po každý. Pomoc z hůry. Tak se nažimknem aspoň. Někde stojím a oni se začnou respawnovat kolem mě a vždycky. A, bomba, zásoby, supply, tak co to máme? Vodu, recept. A nevím, co to je, nějaká oprava něčeho, automaker repair. To jsem neuměl předtím. Papu, super, antibiotika, boží. Co, druhej? Má být jenom jeden, ne? To má být jako druhá bedna vyhozená až teď. Chápu to správně. Počkej, já jsem ty antibiotika. To mě teda moc potěšilo. Tamhle. Máme si něco dobrého k jídlu. Jo, vidíte, jak to rychle mizí docela to jídlo. Je taky tím, že jim samý nekvalitní šmejdy. Ojde jo, polipte si, trhněte si.
srbičáci. Haha, utek jsem ti. Tak, teď jo, už jsem chtěl říct, že jsem to ztratil, že nevím, kam mám jít. Tady, halo. To bych prostřelil ten parák, spadne to rychlejc? Samozřejmě, že ne. Smrdíš. Mám si pana, hoň pana králíka laskavě, mě nech na pokoji. Tak, asi tady prohledám ještě ten zbytek. Než to spadne. Hele, tady už jedna je. Tak to byla ta druhá, jasně, on vyhodil dvě bedny předtím. Bomba. Nerozbilo se to. Takový divný zvuk. Já tady udělám trochu kovošortu, abych se zbavil blbostí v inventáři. Další nemám, tak to je zbytečný ničit. Já tohle můžu zahodit. Dobrá, co máme? Front claim block. Já popravdě moc nevím, k čemu to slouží. Jakože si vyhradím svoje území, jakože se tam nebudou respovat zombíci. Teď popravdě si vážně nejsem jistý. Ale vypadá, měl by se to dávat u svý základny. Další? Se budu muset ještě podívat, to zjistíme. A další recept. Pane recepte, ukažte nám, co jste zač, aby taky. No i recept odemčený. Super. Jeden recept odemčený. Super. To je pěkně na prd, kdybych to odemkl aspoň 8 nebo 10. Jako jsou takové knížky, které odemknou. Třeba ta knížka na to oblečení, jo, tam je odemkla asi 12 receptů. Je tohle odemklo jeden. Vůbec nevím, co, jaký samozřejmě. Tak a my se vydáme k tomu bráku a měl by to být tamhle tam. Dobrož. No stejně, už máme takové brzké odpoledne. Takže zatím je to dobrý. Jsem říkal, že na 8 večer to zase přijde, no. Třeba zkusím kolem baráku nějak vyskládat ty claimy, to jo, co to udělá, ty claim bloky. Tak, já se s dovolením teda napiju, než se mi trošku obnoví stamina. Tak jo. Já můžu mít. To je super to, že tam spadla ta bedna. Nesekej se, prosím tě, proč to děláš? Že tam spadla ta bedna, jo. Hnedka vedle ty druhý. To byla bomba. A antibiotika, ty mě moc potěšili. Jo, dokonce držej dlouho, jo, takže... nebudeme to obnovovat... obnovovat zdraví, to bych musel být plně napapaný, aby mi to obnovilo zdraví do maxima. Ale... kdyby mě třeba kousnul zase ten nakažený zombík, tak by mi to nemělo nic projíst. Ale že by mě to nemělo by mě to zase nakazit. Tak. Kde seš ty, příšerko, co z něčeho ubiješ? Ty jsi dole. Tak, za jak dole se otočíš a pojď nahoru. Já s tebou pod mě nechci bojovat. Ty jsi tamhle v okně. Kurva! Oni utíkají, jo. Chcípni. Mě v tuhle chvíli někdo volá, zatím mě teď teda sedu. Tak zvolám zpátky. Ještě jsem si vypnul zvuk, teda. Tak se podíváme. Já jsem si sebral nějaký maso zase. Muset chvátat. Kost, to si strč někam. Si pak ulovíme nějaký srnečka. Nebo večer to nebudu sbírat. Kulich! Můžu si vzít kulicha? Zvedlo mi to nějakou obranu, ale myslím si, že to je minimum.
Nějakou medicínu, nemáme tu nic, jo. No, to si tu nechce, to nechce. Nic. Pistolečku. Munice, super. 7,62, ale to je jen do velké lovecké pušky, která je naprosto k ničemu. A má strašně hlasitý výstřely. Takže nevím, jestli to je dobrý nápad ji používat. Já z ním vždycky teda udělám coachrod. Bohatě si myslím, že to stačí. Je to ještě něco, co bych mohl použít, abych si trochu uvolnil místo. Z knížky můžu udělat akorát papíl. Počkej, to je blbý místo, blbý místo. Takhle si stoufnu, že aspoň vidím, pokud někdo přijde, uslyším něco a podobně, že mě neuvidí z toho okna, jo, jak jsem stál předtím. Jak to tam rozbil ten zombík. Otvírej, kámo, otvírej, otvíraj to, kámo. Ještě napadá, jestli se to nelaguje třeba z toho, že se to vlastně načítá z tohohle... z tohohle disku, jako mám rozdělený hadr, že to je nahraný na tomhle sektoru a nahrává se to na ten stejný sektor. Jo, na stejný hadr. Z jednoho se to, bere se to ze stejného, jako se to na ně nahrává, tak jestli se to zpomaluje ještě kvůli tomu. No, všechno se vešlo. No, super. Poslední volné místo v inventáři, to není dobré. Ale ještě bych tady rád doprohlínul ten zbytek. Tady by mohlo být třeba i nějaký to papání. A slyším zombíka samozřejmě. Už jsem byl, tady. Tady. Voda se taky hodí. Tebe nechci. Tebe chci. Nic. Máme tu něco pěkného. Vajíco. Jak to tady rozbil, to jako stál a mátil nahoru. To je dobrý borec. No, já myslím, že si dojdeme asi uklidit poklady domů. Mají další parchan, co se plazí. No, budem šetřit trošku šípy a nechám ho wait, radši utoču. No, už mám zase hlad, tyjo, to je hrůza. Jsem měl nějaký sluchový halucinace, anebo halucucenice a podobně. Naštěstí nic nepadalo. Jo, je dobrý, že jsme tady dneska byli v tomhle baráku. Kdybychom tu nebyli, tak už jsou tu naspamovaný zombíci jako tady ta paní. Akorát bych tady bylo aspoň 7. A zbytečně bychom je provokovali. Haló? Nikde nikdo. Já bych sem chtěl ještě naflákat někam ty claim bloky, jestli to něco udělá. Uvidíme. Jsme dali sem jeden. Klovička se taky hodí. Musím udělat tu lopatu, tyjo. Já nemám místo v inventáři, haha. Já tu nemám místo, aha, tak tohle nechci. A potřebuju tohle. Potřebuju tohle, a já jsem si ten druhou část taky nechal doma. Nevadí, tak. Ono by to mělo vyhradit nějaký prostor. Jo, s tím, že si myslím, že to asi, že se tu teď nebudou spamovat. Tak, když stojím tady. A jakoby položím to tady na to, tak vidíte ten prostor, co by se teoreticky asi neměli spamovat tady. Nevím, nejsem si jistý. No, nechci to říkat, protože nevím, jestli to tak skutečně je nebo ne. Tak to dáme teda zase sem. Je to tak, že jo? Jo, to bychom měli dát sem. Tomu se bije. Za mnou. Tak,
jo, dělej kamo. Ty se starnem to tu pán. Vínu nepotřebuju. Tak jo. Tak mi si to dá zase sem. Dál asi sem možná. Skutečně nevím, já se budu muset podívat na Wikinu, co to dělá. Ale dostanete to při každém multiplayeru, prostě když spustíte multiplayer, dostanete tuhle srandu. Jo, která... claim, to je prostě jakoby nárok, jo, že máte nárok na ten prostor, ale nevím, jestli před hráčema nebo před zombíkama. No, to nevím. To budu muset vyzjistit. Co, kamarádi chlupatí, kde jste? Kde nikdo? Tak fajn, já už si tam nějaký respawn. Kam slečna mi to tady docela poničila. Zrušíme úplně. Tak, bohu časem. Sem dáme dušky, které jsou teda k ničemu, ale... A za chvilku už to bude snad lepší. Tak, to je hlína, já potřebuju tohle. Já mám druhličku, tady. Asi mu dát možná někam jinam. Tak snad nevadí. Tak blbůstky, blbůstky, blbůstky. Co pak sem ještě dáme? Brokovnici, brokovnici, pistoli, munici, to teď nebudu potřebovat určitě. Tyhle taky ne. Tyhle buletky taky ne. No toho půjde hodně ještě do toho, do potravin. A do lednice samozřejmě. Tak, a já potřebuju moldu na cement. Bych to mohl vypalovat vlastně současně. Už to máš? Už to máš? Tak, děkuju. To je, jo, na tu ocel, jak jsem říkal, tungsten. To je molda, forma na skleněný tohleto, panely. Na sklenice, na tohle, na forma na hlaveň lovecký pušky, forma na závěr třeba pro tu pušku, na pistolový hlavně a podobně. Je tady toho dost, je tady třeba na snajperku, na brokovnici, myslím, že tu bude taky někde a podobně, dokonce i na tu, na ostřelovačku, forma na optiku. No, si pak třeba můžeme taky pohrát. Tak, otevři to. Otevři. Jo, jsem. Dávám blbě. Daj mi to aspoň z půlky, kámo. A já si skočím asi udělat ten krumpáček. Nakopat pár těch šutrů tam. Mili jsem, protože já nemám žádný palivo téměř. 1, 2, 3, 4. Kam jsem vás dal, ingoti? Celý jsem. 1, 2, 3, 4. Já teď dělám blbě. Takhle. To si dáme, něco dobrého. Vlastně to. A křičíkový kluk. Jo, ale teď mu to špatně akorát. Kočičí žrádlo, jo. Jo, to je stejný. Tohle teď nebudu potřebovat. Kuřecí nepotřebuju. Kam si dáme kytičku. Teď to máme hezčí. A třeba si hnedko takhle. Tak jo, to jsme měli.
Dobrý, zbytek bordelu tam zatím nechám, mrkneme se rychle na ty šutříky. Jo, ta, horda. Horda zombíků, fuj, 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 cipněte, homlesáci, fuj. Já mu tyču, aspoň doufám. To tohle potkat včera v noci, ježišmarja. Jo, teď jsem bouknul trošku do mikrofonu. Tohle potkat včera v noci, to by nebyla sranda. Králíku, co děláš v tomhle mělké mizeře? Doufám, že nepotkám, až půjdu někam dál, teda. To budu potřeba zpátky domů. Jo, s takovou hordou zombíku není sranda, no, když je to v noci, tak to bohužel papá. Jsi taky šel vykoupat, jo? Kdybyste něco měl u sebe, tak pohoda, ale takhle to asi nemá co. Jo, oni si myslí pořád, že jsem v té vodě, to byla ta paměť, jakoby jak jsme nastavovali těch 45 sekund. Už začínají zapomínat. Začínají jít tam, kam je, jo. Prostě jdou za nosem. Tak jo. Čekáme, až trošku nabíde stamina, tam to rozbít. Jo, s tou staminou mi stoupá i damage, jak tomu, kolik tomu udělám prostě. V tuhle chvíli to je 93%. Tak já se nabumbám. A už je to 100%. Let's go, let's go, let's go, let's go. Tebe. Tak, tady mi na zem popadaly všechny ty možné věci. Držím držím Ečko klávesu a už to mám. Dva. Jo, už tebe. Jo, tohle je docela jednoduchý. Jednoduchý způsob, jak získat to uhlí. A takový bílej prach, tohleto, potassium nitráte, když se to zkombinuje s uhlím, tak z toho vznikne střelný prach. Takže jako třeba TNTčko a podobně. Jo, batužek. Díky. Hele, nemáš tady... Nazdar. Nemáš tady kamarády? Ale vidím jednoho kámoši. A kam se poděla ta horda? Někteří šli do té vody, ale někteří tam zůstali. Dost, bráno, tak jo. A ty jsi ale ošklivý. Říkám, že mi prášky doplnili ten život. Ty asi... Uvoj, tady byl ty antibiotika, no super, právě mě bolchnul a já začínám krvácet ještě, že mám uvazy. No to bacha, jo, to psi docela umějí kousat, psi umějí kousat hodně krvácivě. Od zombíka se to tak často nestane, u těch psů je to mnohem horší. Tak si budeme pár kamínků. Ještě tohle tady zdemolujeme. To. To. Hotovo. To. Sberto, sberto. Jo, to jsem sebral kytku, to nepotřebuju. No všechno? Právě to, že jo. Právě to, že jo. Tak ještě jich tady zdemoluju pár. Půjdem ve chvíli domů. Horda už zmizela, tak je to fajn. Dobrož, dobrož, dobrož. A to, dobrý. Součas lidejte, jestli jste sebrali všechno. Stává se, že něco zůstane vyset ještě na zemi, že se to třeba zasekne o nějaký předmět. Se občas třeba stává, že se zasekne o trávu, o strom a tak podobně. Tím, když držíte Ečko, tím rychlým sběrem, jak všechno naskáče v inventáře.
Měli tady si čízom být, jo, dobře. Jsem si sebral kytku. Ještě tebe zničím. Musím si to ložit na zemi, teď když jste ložit na zemi. Aby se to za chviličku despavlo, takže škoda, že je to zbytečná škoda. Tak jo, ještě tyhle dva, končíme. Tak pojď. Tak, finální. Nevím, tak jo. Kolik jsem mohl mít šutrů? 30 možná předtím? Teď jich máme asi 200. Jo, můžeme s nima i nějaký věci opravovat, což jsme se naučili vlastně z té jedné knížky. 132 fragmentů železa, jakoby fragmentů, ne, úlomků bych to asi nazval česky. Úlomků, udělá nám to 71 kovošrotů. Dělen 4, no, něco v tom bude nějakých. Kdyby to bylo 10 ingotů, tak to by bylo super, ale to asi z toho nebude možná. Jo, oni mi tady zrušili schody. Padouši, jediný si musím udělat toto nový. Tady máme nějaké uhlíčko, to se hodí. Spal tohle, já tam potom nafrcám na celý ty fragmenty, protože se mi stalo, že jsem měl nakopáno strašně moc železa, strašně moc štěrku a všeho možného. A když jsem to pak vlastně dával jakoby do těch použitelných podob, že jsem nevěděl, že je to použitelný i v tomhle stavu. A spadnul server a všechny věci jsem přišel. Takže proto. Že jsem z toho byl strašně nadšený. U singlu je malá šance, že by to spadlo, ale co kdyby, že jo, co kdyby. Ještě doplakám, jaké je to uhlí. No, už tam zase řvou zombíci, tyjo. Už tam zase je čeho. Jo, stavuje tu ten materiál, dobrý. No, abych si mohl mezi tím udělat trošku místo v inventáři. Tady nemusí být. A tady je ta voda, jasně. Balená voda, ne, samozřejmě ne. To znamená flaška s vodou. Tam pořvávaj hejzlíci, teda pořvávaj. Ono chci skytičku. No slyšíte, to řve takhle ten spider zombie tam venku. Doufám, že to neudělal nějaký velký hluk, aby šli po nás. Tohle nebudu potřebovat, baterku nebudu potřebovat, tady mi kýče mi téměř. Ano, se stává, že občas nefunguje. Nebo že někomu funguje a někomu ne. Nevím, nějaká chybička asi. Léčivo dáme sem. Máme jenom jeden na ten special boss, tak ten si nechám. Teda 1 na 5, to si nechám takhle, ne? No, zbytek gold půjde do truhličky. Si se ho slyším, jak venku pochoduje hajzlík, tyjo malej. Jo. Někdo mě nebolchnul, ale došlo mi jídlo. A já už popám, už popám. Už popám. To by jsme měli, prdnutí jsem tuhle. No, nějakých 10 jich tam bude asi přibližně. Já jsem tam počítal. Já jsem to počítal s tím, co už jsem tam dával předtím. Jo, že na jeden ingot potřebuju 3 těle těch 130, mi udělá, takhle potřebuju 3 libry, těle těch 130 mi udělá 32 liber nějakých přibližně, nějaký 10 ingotů. Tak, asfalt budu potřebovat, tady ještě přidám další. Nějaký to palivo, tobě taky přidám palivo. Tak jo, a myslím si, že už asi rozloučíme. Takže jsme na konci druhého dne, myslím si, že už máme nějaký pěkný zásoby
A pokud to dobře vyjde, tak už bychom mohli začít pomalu stavět ty zdi, pak můžeme vylepšovat barák a stavět železo, betonu a prostě kdo ví co. Tak jo, takže děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám tenhle díl líbil, pravděpodobně to budou dvě videa, prostě tenhle díl bude rozdělený na dvě videa, tak jo. Tak pokud se vám to líbilo, určitě nezapomeňte dát palec, klidně ke každému zvlášť, je to na vás a doufám, že se uvidíme příště. Tak jo, mějte se pěkně a zatím ahoj.